56. ročník mezinárodního lyžařského závodu žákovských kategorií ve slalomu a obřím slalomu Ski Interkritérium se nezadržitelně blíží. O tom, co se bude mezi 25. a 27. lednem v Říčkách v Orlických horách dít, jsem hovořil s předsedou organizačního výboru Lubošem Bojchlem. Pane Bojchle, zanedlouho nás čeká 56. ročník Ski Interkritéria. Jak šly zatím ty přípravy? No tak organizační výbor se sešel poprvé na úvodní schůzi v srpnu, tradičně jako při každém ročníku, a připravujeme, máme za sebou asi 10 schůzí. Mám pocit, že jsme těsně před finále z otevření 56. ročníku, jsme připraveni. Jaký bude ten přímo program? Program je samozřejmě tradiční, jsou to mezinárodní závody pod hlavičkou Mezinárodní lyžařské federace, takže myslím, po stránce sportovní nemůžeme moc vymýšlet. Slalom se jede v pátek a obří slalom v sobotu, s tím, že samozřejmě my reagujeme na doprovodné programy, slavnostní zahájení, které bude ve čtvrtek, losování závodu také ve čtvrtek, a po závodech vždycky je vyhlášení výsledků, které je umocněno i tím, že v pátek večer budeme mít takový ohňostroj a něco pro děti a pro ty účastníky závodu, včetně sponzorů. Kolik máte zatím přihlášených závodníků a třeba z kolika zemí? Tak zatím je 11 zemí přihlášeno, zhruba 150 závodníků. Věříme, že ten ještě do začátku závodu 2-3 země se přihlásí, ale v tuto chvíli je 11 zemí. Moc ty sněhové podmínky letos nepřejí, ale jak je to na horách? Jaké očekáváte počasí? Tak zaplať pánbůh, středisko Orlicko-Ústeckého ski klubu má poměrně slušnou sněhovou nabídku. Na Černé sjezdovce, kde se závody pojedou, leží 60 až 100 cm sněhu a závody v žádném případě nejsou po této stránce ohroženy. Vůbec jsou výborné sněhové podmínky. Kolik lidí přímo, dejme tomu, bude ten závod organizovat na místě? Tak na místě bude zhruba 100-120 organizátorů. Já bych chtěl využít a touto cestou poděkovat nejen těmto lidem, kteří nám se organizovat závodu pomáhají, ať už na úrovni rozhodčích techniků, či propagace a dalších nejmenovaných funkcí, ale samozřejmě chci poděkovat a to velmi všem sponzorům a institucím, kteří rozpočet závodu je 1,3 milionu korun, takže nám pomáhají a moc jim za to děkujeme, protože bez nich by se tyto mezinárodní žákovské závody nemohly v Říčkách konat. Tak ať se závody vydaří a já vám děkuji za rozhovor. Jo, já také, a těšíme se na návštěvu i potenciálních diváků, podívat se na hezké středisko a na pěkné závody.